Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom bych vám chtěl představit jednu věc, která se mi strašně líbí. Společnost Maxpedition nedávno zveřejnila svou novou řadu, která se jmenuje Entity, a jeden batoh, který je vlastně sling, takovýhle přes rameno, jako mám teďka na sobě, se jmenuje taky Entity. Má objem 16 litrů, je vyrobený z parádních materiálů a jdeme na to. Takže společnost Maxpedition a jejich úplně nová řada, která se jmenuje Entity. Je dělaná pro ozbrojené složky, které fungují v utajení, což je paráda. Je to vlastně kombinace moderny, taktičná a toho, co Maxpedition umí nejlíp, tedy účelnosti. Ty věci jsou skvělý, za chvíličku si to ukážeme. Ten model, který mám teďka na sobě, se jmenuje Entity, stejně jako celá ta řada. Má objem 16 litrů a já vám vlastně ho rovnou můžu ukázat. Nejdřív ale, jak je vidět, tak to na mě úplně krásně sedí. Mám tady ten ramenní popruh, ten se může přehodit pro praváky i pro leváky. A mám tady samozřejmě i takovýhle jistící popruh. V okamžiku, kdy chci dostat batoh ze zad, nebo sling dostat ze zad, rozepnu jenom ten Fastex a můžu si krásně přehodit dopředu. Ten batoh má zkrátka úplně parádní design. Hrozně se mi líbí ta šedivá, líbí se mi ten build quality, který tady Maxpedition použil, tady zkrátka on má už standardně a líbí se mi kompletně celé to zpracování. Máme tady YKK zipy, UTX Fastexy, máme tady 500D kodru, což je speciální materiál, je to v téhle pěkný šedivý, není to vůbec nějak nápadný, vypadá to stejně jako civilní batoh, který tahají lidi někam do města, ale je to vlastně něco trošku víc. Objem je 16 litrů, máme váhu 1 kg a jelikož to Maxpedition, tak tady máme polyuretanové zátěry, teflon, zkrátka všechno tak, jak má být. Dříve než se podíváme do útrop toho batohu, vlastně dovnitř, co nám nabízí, si ho otočíme a řekneme si něco o tom nosném systému jako takový. Máme tady ramenní popruh, který je samozřejmě postrojovaný pomocí 3D mesh síťoviny. Máme tady dvě pozice moléčka, což je vlastně jediný moléčko, který najdeme kompletně na celém tom batohu. Fastexy jsou takovýhle ty X-kový, který zkrátka mají co nejméně materiálu, ale fungují úplně parádně. Když to hodíme do zádu, uvidíme tady, to je vlastně druhá část toho popruhu, a tady máme už jistící popruh, který je zajišťovaný pomocí toho otočního mechanismu, což je paráda, jelikož to pracuje, nikdy vám to vůbec nevadí. Samozřejmě, pokud byste ho nechtěli, stačí ho odepnout, sundat a jak je vidět, můžeme krásně přehodit z praváka na leváka, tak jak budeme chtít. Určitě vidíte, že jsou tady takovýhle velký poutka na každé straně. Je to pro skryté nošení zbraně, ale k tomu se dostaneme za chvilku. Nejdříve si to otočíme ještě takhle dopředu, jak je vidět, můžete to nosit i pěkně ze zhora pomocí tohohle z toho madla, překládaný, vystužený, nezařezává se, funguje krásně, navíc ho máme pojištěný patentkou, takže není jenom zašitý, ale zároveň je i takhle prolisovaný skrz, stejně tak jako tyhle dvě madla na bocích batohu, za který to můžeme buď to nosit, nebo s tím nakládat tak, jak budeme chtít. Takže pojďme se podívat tady na to, co nám takovejhle batoh Entity může nabídnout. Když se podíváme zepředu, vidíme tady několik kapes. Jedna kapsa na straně funguje jako pořadač, mám tady umístěnou čepici, nicméně když si ji rozděláme, můžeme si všimnout, že tady máme několik vložných pozic, máme tady samozřejmě i takovouhle část, která je ze síťoviny, zajišťovaná pomocí zipu, na klíče, cokoliv takového, vždycky, když to otevřete, tak to uvidíte. Super je, že ty kapsy jsou dostupné i bez toho, ani byste museli ten batoh sundávat ze zad. Tak to je na jedné straně, na druhé straně máme víceméně úplně to samé. Tady opět pomocí poutka krásně dostupnou kapsu. Mám tady umístěné rukavice, uvnitř vlastně ten samý systém, dvě vložné kapsy, například rezervní zásobník, cokoliv takového, a tady už máme takovouhle kapsu, stejně jako vlastně na druhé straně. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, nicméně tady máme ještě další vložnou kapsu, například na umístění pití. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než se podívat přímo do útrop toho hlavního prostoru. Co se mi líbí, jsou dvě jistící klopy na každé straně, ty jsou na magnet, to znamená, že se sami pěkně uzavřou, slouží vlastně k tomu, aby se vám nerozjížděl zip, aby to celé drželo hezky pohromadě. Zároveň, když byste tam měli něco například, co potřebujete vyvětrat, tak to můžete mít otevřený, ten magnet to úplně v pohodě udrží. Nicméně, my si otevřeme ten hlavní prostor a podobně jako je to u Brush & Crossbody,
Tady máme systém, který nám nepustí to víko vlastně úplně vypadnout celý dopředu, jelikož kdyby tady nebyly tyhle ty popruhy, celý nám to spadne, může nám ten obsah vypadnout, je to nepříjemný. Takže máme tady takovýhle dva popruhy, samozřejmě můžeme mít zaplay jenom jeden z nich, nebo ani jeden, to už potom záleží na nás. No a pokud se chceme dostat úplně dovnitř, není to nijak složitý, jenom vlastně vezmete tohleto Gčko, zmáčknete ho a samo se vám kompletně celý otevře. Potom jenom vytáhnete nahoru, to sami uděláte na druhé straně, vytáhnete nahoru a už se můžete dostat vlastně do toho hlavního prostoru kompletně celého tohle z toho slinku. Na přední straně je malá vložná kapsa, například na klíče. Máme tady Nylex pro umístění nějakého pořadače, co budete chtít. Umístil jsem tady, jelikož je to 16 litrů, což je poměrně dost prostoru, tak jsem tady umístil takovejhle ručník od společnosti Snookpack. Mám tady mikinu, což je Alpha Tactical od společnosti Helicontex, a dole mám sedák. Zároveň bych vám chtěl říct, že to nebylo úplně celý nacpaný. Opravdu ten batoh je udělaný velice dobře a vede z toho tam velice mnoho. No a před sebou už vidíte vlastně kompletně celý rozložení těch vnitřních kapes na toho vnitřního prostoru. Pokud bychom nechtěli využívat tyhle Gčka, můžeme je schovat tady do těch kapsiček, takže tam krásně celý jenom zasuneme. Na každé straně máme jednu vložnou kapsu ze síťoviny, například nějaké vaše věci, které vždycky chcete vědět, co v nich máte. No a na zadní straně už máme jednu vložnou kapsu ze síťoviny, druhou takovou zajišťovanou zipem a jednu standardní velkou, například na umístění tabletu nebo nějakých dokumentů, čeho byste chtěli. Co se mi líbí je, že v okamžiku, kdy to takhle připnu, tak to krásně celý drží, nikde mi to necestuje, nevypadává. A pokud byste tam tyhle ouška, ty klopy nechtěli, můžete je schovat, tady jsou pod tím na to rutinky, takže úplně bez problému používat je nemusíte, pokud nebudete chtít. Tak, batoh jsme se zase celý naplnili, sestavili. Teď bych vám chtěl říct něco vlastně o těle z těch kapsách, o té zadní kapse, která slouží pro skrytý nošení zbraně. Jsou tady největší poutka, to znamená, že pohmatu víte, malý poutko, malá kapsa, větší poutko, větší kapsa, největší poutko, prostor pro skrytý nošení zbraně. Takže i ve stresové situaci, pokud si to dokážete navyknout, tak vždycky víte, že ta největší poutko slouží k té nejdůležitější kapse. Uvnitř máme standardně na obou dvou stranách Nylex, takový ten suchý zip, takže tam jenom vložíte insert, například 17, Glocka 1911, 26, zkrátka, co budete chtít, je tam úplně v pohodě plnohodnotná zbraň. No a potom to zkrátka nosíte, máte to na zádech a v okamžiku potřeby můžete velice jednoduše přetáhnout před sebe, otevřít tu kapsu, vytáhnout, použít, zkrátka tak, jak jste zvyklí to dělat u toho z toho typu tašek. Díky té konstrukci nemusíte Sling Entity používat jenom na chození ve městě a můžete ho vzít sebou klidně do přírody na nějaký lehčí trek, něco takového, jelikož díky tomu systému to krásně drží na zádech, nikde se to nehejbe, zkrátka je to tam jako přibitý, což je samozřejmě pro ten pohyb někde v přírodě, ale i ve městě velice důležitý. Tak jo, přátelé, děkuji moc za pozornost, to bylo pro dnešek všechno. Určitě se podívejte na Sling jménem Entity 16, tedy objemu 16 litrů od společnosti Maxpedition, z jejich zbrusu nových řady, která se jmenuje stejnojmenně Entity. Sling se skvěle hodí pro turistiku, chození do práce, nějaký trošku profesnější využití, na což je vlastně dělaný, a zároveň ho sebou můžete vzít i někde do lesa, jako jsme například my dneska. Ještě jenom díky moc, tady už máte tlačítko pro odběr, samozřejmě nezapomeňte nás i lajknout a sdílet, dole v komentářích mi nechte vzkaz, pokud vás něco zaujalo nebo vám tady něco chybí. No a tady už máte další alternativu z toho batohu, takže se na ní určitě podívejte. Mějte se krásně, já se na vás budu těšit do dalšího videa, to byl kanál Top Army Shopu a já se s vámi loučím. Ahoj!